Dámy a pánové, dobrý den. Srdečně vás vítám na semináři Evropa Svět 2030, který pořádám za tuto poslanců SPD, paní Marie Pošarové, pana doktora Vladimíra Slutského. Moc vám všichni děkuji za vaši účast, že jste dorazili na takový den trošku. Jakož nám dnešní program je velice nabitý, tak poprosím o úvodní slovo předsedu petičního výboru poslanecké sněmovny a předsedu hnutí Svoboda a přímá demokracie, pana Tomia Okamuru. Prosím, pane předsedo. Vážené dámy a pánové, dovolte mi, abych vás zde ve sněmovně přivítal na odborném semináři SPD s názvem Evropa a svět 2030, prognózy vývoje v Evropě a ve světě do roku 2030 a vliv na prosperitu České republiky. Rád bych vám poděkoval za to, že jste našli čas sejít se nad diskuzí o tom, kam směřujeme my a kam směřuje Evropa i okolní svět v nejbližších letech. Děkuji za toto téma, které je nanejvýš aktuální. V posledních dvou letech se totiž celý svět začal znovu a radikálně proměňovat. Pro Českou republiku je zcela zásadní, jak na světové změny bude reagovat. Svět se dnes pomalu, ale jistě rozdělil na Spojené státy a jeho spojence v dobrém i ve zlém a na zbytek planety, který se americké hegemonii zcela otevřeně postavil. Novým ekonomickým lídrem je Čína. A je otázkou několika málo let, opravdu 2-3 let, kdy se Čína stane největší ekonomikou světa. Je otázkou málo let, kdy většina zemí světa přestane obchodovat v dolarech. Je otázkou několika let, kdy se většina obyvatel planety a velká část zemí stane členy ekonomicko-politického uskupení BRICS, uskupení, které vede Čína a Rusko. Latinská Amerika, arabské a africké země, nejlidnatější země světa jako Indie a Čína, dávají dnes najevo, že světovláda USA končí a že chtějí multipolární svět, kde nebude diktát Spojených států, ale rovnoprávná, vzájemně výhodná spolupráce všech států. Pro nás je zásadní to, že na této straně světových zemí je nejen většina lidské populace, a to doslova, co se týče počtu obyvatel, ale také většina světových zásob nejdůležitějších surovin. Tyto země mají levné suroviny, včetně těch energetických, ropy i plynu. A staré Evropě zůstávají pouze bruselské směrnice, emisní povolenky a Green Deal. Jako zkratka k energetické chudobě. Kdy ale například i v té vzývané elektromobilitě je jednoznačným lídrem Čína. Ať už jako výrobce nejlevnějších elektromobilů, tak jako výrobce baterií a záložních zdrojů. Pokud zůstaneme věrni všem bruselským směrnicím, pak nemáme šanci ve světové konkurenci obstát. A čeká nás drtivý hospodářský propad. Za mě je odpověď a řešení jasné. Mírová, rovnoprávná spolupráce se všemi, kdo spolupracovat a obchodovat chtějí. Nemyslím, že by Česká republika musela nutně být tím nemocným mužem Evropy. Tak jako před lety, i dnes říkám, že nejen energetické zdroje, ale i hospodářskou spolupráci a obchod musíme diverzifikovat. Orientace na Německo, kdy jsme de facto jen levná montovna a odbytiště pro Německo a Evropskou unii, musí skončit. To není nic ve zlém vůči Německu, ani kterékoliv evropské zemi. To není nic ve zlém, ale je to tvrdá realita. Brusel je tou nemocí Evropy. On, respektive ti, kteří tam tahají za nitky, vlečou Unii ke dnu a čím dříve se z unijního Titaniku vystoupíme, tím lépe pro republiku, firmy i naše občany. Je neekonomické a absurdní například nekupovat jaderné či jiné palivo přímo z Ruska, ale odebírat ty stejné ruské suroviny mnohem dráže od Američanů, kteří si s tím hlavu tak nelámou. Ekonomice musí přestat vládnout ideologie. V biznisu musí být primárně vždy ekonomická výhodnost pro naše občany.
Pokud tomu tak není, tak my dnes sklízíme ztráty, zatímco zbytek světa prosperuje. Rusko ani Putin nebyli nikdy mými favority. Naopak, byl jsem první politik v zemi, který už tehdy při první volbě prezidenta veřejně podporoval amerického pozdějšího vítěze Donalda Trumpa. Jakkoliv bych našel i témata, kde se neshodneme, stejně jako on, vidím, že nejlepším bojištěm je jednací stůl, otevřená spolupráce a svobodný obchod. Děkuji pořadatelům a organizátorům tohoto semináře, poslancům SPD Marii Pošarové a Vladimíru Zlínskému za organizaci. A vám všem děkuji stejně jako hostům i veřejnosti za účast i pozornost a přeji vám všem příjemně strávený den v Poslanecké sněmovně. Rád vás tady vidím. Děkuji. Děkuji panu předsedovi Okamurovi za jeho úvodní slovo a na něj naváže jeden z pořadatelů semináře, pan doktor Vladimír Zlínský, se svým pozdravem a úvodním slovem semináře. Prosím, pane doktore. Vážený pane předsedo, vážené dámy a pánové, já jsem v podstatě iniciátor s panem docentem Štědroněm této konference nebo semináře a všichni, kteří mě znají, tak víte, že já jsem velký nadšenec do vědy a techniky a pokroku. A rozhodl jsem se, že tento seminář uspořádám z toho důvodu, že bych chtěl navrhnout jiné pohledy na budoucnost a stanovení jiných cílů do budoucna a jiných cest, jak těchto cílů dosáhnout. Já bych prosil spustit prezentaci, jestli by to šlo. Tak já budu mluvit zatím bez prezentace. Já jsem mnohdy jako označován jako člověk, který se vyjadřuje nesrozumitelně, tak se omlouvám, jestli k tomu sklouznu, nakonec bude diskuze, kde se mě budete moct na něco zeptat, ale neodpustil jsem si vytvořit takovou vlastní definici té prognostiky, protože já považuji prognostiku za nesmírně důležitou a zanedbávanou část a ta definice, podotýkám, že je moje, kterou jsem si sám nějakým způsobem nastolil, hovoří o tom, že nastoluje alternativy budoucnosti, takže mluvíme o množném čísle, takže nejedná se jednu alternativu budoucnosti, jak je nám předkládáno, ale je jich určitě víc. A to na základě předchozího historického vývoje a poznaných zákonitostí a mechanismů společenské, biologické a technické evoluce. A tyto závěry jsou použity ke stanovení aktuálních cílů, podporovaných ideálně většinou společnosti, a k aplikaci rozhodnutí a činností co nejefektivnější alokaci vynaloženého úsilí a prostředků společnosti k jejich dosažení. Je to teda šílená definice, já jsem se sám zděsil, když jsem ji vyplodil. Nicméně je důležité se od ní odrazit při té kritice a při těch návrzích, které budu mít dál. Musíme si uvědomit, že vlastně prognostika se dělá už ve starověku, kdy mnozí vojevůci a vládci chodili ke starověkým orákulům se radit. Samozřejmě ty orákula, to ne, že nebylo tak, že si to cucali z palce a vymýšleli si to, ale samozřejmě vycházeli z nějakých také zkušeností historických a znalostí. A já bych se tady zmínil vlastně o situaci, která v současné době je, kdy tím, jak je nám podsouváno, že se blíží inferno globálního oteplení způsobené vlastně civilizačním působením technologicky vyspělých civilizací, tak se přijal cíl, nebo stanovil se cíl, že nějakým způsobem direktivní aplikací Green Dealu, té zelené transformace nebo tranzice a prostřednictví podpory spontánně, tady říkám spontánně, to není tlačeno až tak moc na sílu vznikající digitalizované společnosti, prostě my zabráníme tomu, že k tomu infernu dojde. Já mám stejně jako mnoho dalších lidí pochybnosti, že tu cestu, kterou jsme si vybrali, ten cíl je správný. I aplikace těch činností, ten Green Deal, prostě zbuzuje u mnoha lidí nedůvěru a nakonec to vidíme v současné době,
kdy dochází k určitým problémům inflací, problémů v ekonomice, podlamování ekonomické výkonnosti, že ta cesta je zpochybněna. Já jsem stanovil, nebo pokusil jsem se stanovit jiný pohled na tu věc. Já tvrdím, a nejsem sám, tvrdí to i Stanislav Mlem, můj oblíbený spisovatel science fiction, který bohužel už zesnul dávno, a tvrdil to v roce 1964, ano, jsme u toho, v knize Suma technologie, že je třeba využít okna technologického a energetického, které máme, to okno nám vlastně otevírají fosilní zdroje energie, které jsou vlastně, ty fosilní zdroje energie, když se na tím zamyslíme, jsou vlastně koncentrovaná energie ze slunce, to znamená fúzní energie ze slunce, která se 100 miliony let ukládala a my je teďka využíváme. A ono se nám otevírá okno, dejme tomu to okno, může být desetiletí nebo stovka let, možná dvě stovky. A my v tom okně musíme přejít k úplně jiným technologiím, k technologiím, které budou produkovat takzvanou čistou energii, které nebudou produkovat exhalace, které vlastně budou zamořovat naše životní prostředí, ale budou produkovat vedlejší produkty, které se zapojí do toho cyklu v zemi a tím pádem dojde k jejich recyklaci. Takže já mám tady návrh několika řešení, nové typy jaderných reaktorů, které budou recyklovat jaderné palivo. Fúzní reaktory, v tom vidím já absolutní number one, číslo jedna. Biotechnologická řešení, kosmické projekty, těžba přírodního vodíku. A já si myslím, že toto vyřeší přirozeným způsobem i problém environmentální, a nejenom environmentální, i ekonomický. Takže my bychom se měli zaměřit na tohle, takže postupovat tímto směrem, podporovat tyto technologie a ne si podřezávat větev, ekonomické prosperity. Další věc, co nám to umožní tady tohle, tento přístup, je to, že my musíme expandovat do vesmíru. Říkal to i známý a světoznámý vědec Stephen Hawking, že bez toho, že bychom postupovali do vesmíru, my nemůžeme přežít. Protože lidstvo dlouhodobě nepřežije. Protože přijde dřív či později nějaká katastrofa. Takže ty lidé, kteří budou žít ve vesmíru, budou tvořit jakousi zálohu lidstva v případě této katastrofy a samozřejmě vyčerpáme dřív či později ty zdroje na planetě Zemi. Samozřejmě to povede k otevření nových perspektiv, získání nových surovin, energetických zdrojů, životního prostoru a my to máme nachystáno úžasně. My můžeme skočit na Měsíc, můžeme skočit na Mars a máme další zdroje, další planety, máme asteroidy, kde můžeme těžit. Pokud k tomuto nepřistoupíme, tak nás bohužel čekají dvě varianty. První varianta je, že dojde k postupnému rozpadu té technologické civilizace, s deklinací počtu obyvatel a postupnému zániku technologické výmoženosti. Tak, jak to napsal a sepsal ve své knize Isaac Asimov, knize Nadace. A nebo, a to je ještě horší varianta, dojde k rychlému rozpadu technologické civilizace, a to z důvodu, to už jsme mírně zažili, pandemii, ničivý válek či přírodní katastrofy. O tom se hovořil. Ještě poprosím, kdybyste dojel na to poslední slide. A na tom posledním slajdu vidíte mé oblíbené knihy od spisovatele Clifforda Simeka, Když ještě žili lidé, což je samozřejmě nadsázka, že si psi vykládali, že se stali inteligentními, že si vykládali o tom, jaké to bylo zábavné, když ještě žili lidé. Tak doufám, že k tomu nedojde. Pak bych chtěl zmínit knihu Podivné ticho od Paula Davise, což není science fiction, ale vědecko-populární kniha, která hovoří o tom, že jak to, že my neslyšíme jiné civilizace z vesmíru, my bychom je měli slyšet, ten vesmír měl být plný nějakou šumu, anebo nějakých informací, a neslyšíme nic.
To je velice podivné a zarážející, takže to bychom si měli jako vzít jako memento, aby vlastně my se blížíme k nějaké té bariéře, kterou musíme překonat. Pokud nepřekonáme, tak prostě zavládne ve vesmíru trvalé ticho. A já bych si přál, aby místo toho trvalého ticha jsme vyrazili, tak jak napsal Stanislav Lem, je v jednom ze svých prvních románů, abychom vyrazili k mraku Magellanovým, nikoli abychom upadli do nějaké stagnace. Díky vám za pozornost. Děkuji panu doktoru Zlínskému a kolečko úvodní slov završí druhá spolupořadatelka naší vyšší akce, paní inženýrka Marie Ošarová. Tak prosím, máte slovo. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám dobrý den a děkuji všem, kteří jste se přišli podívat na náš seminář. Není to poprvé, kdy vlastně s kolegou Zlínským pořádáme odborný seminář. Už od počátku našich poslaneckých mandátů se snažíme oslovovat odborníky napříč názorovým spektrem v oborech, které považujeme z pohledu aktuální problematiky a střednědobého výhledu za stěžení a vrcholné důležité. Propojovat je a zprostředkovávat jejich názory a pohledu širší veřejnosti. Přičemž já se věnuji zejména národohospodářským a ekonomickým tématům, kde nyní hraje klíčovou roli energetika a kolega doktor Zlínský se zase zaobírá některými novodobými sociálně ekonomickými a vědecko-výzkumnými fenomény. Namátkou jmenuji problematiku digitalizace a kybernetické bezpečnosti, problematiku závislostí a psychopatologických jevů, čistela specifický fenomén tzv. Covidové epidemie se vším, co to obnášelo. Náš dnešní seminář je pokusem o syntézu těchto problematik a přístupů, čímž nevyhnutelně vstupujeme i na ošemetné pole prognostiky. Ale nemají-li být naše semináře a vlastně veškeré naše snažení pouhými osamocenými výkřiky do tmy a máme-li ambici ovlivňovat to, co se bude dít minimálně v naší zemi, a to my přirozeně máme. Jsme v podstatě až povinni vytvořit fórum, kde nabídneme a představíme různé variantní scénáře nejbližšího politického a ekonomického vývoje. Minimálně jako varování, anebo jako inspiraci naší politické třídě v tom smyslu, na co si máme a musíme dát pozor a co musíme jako politici prioritně řešit, než bude skutečně zle. A naší povinností jako volených zástupců lidu je i dát hlas špičkovým odborníkům v oblastech, které jsou z hlediska budoucího vývoje klíčové, a poskytnout jim platformu, kde mohou své názory a vize opřené o argumenty prezentovat. Jakkoliv zároveň víme, že 100% platí to, co říká jeden z našich vážených panelistů, magister Michal Semín. Činit jakékoliv prognozy je velice těžké, zvláště pokud jde o budoucnost. Ale přesto se na tuto nejistou půdu dnes vydáme. I proto, že nás poctí svou přítomností nejslavnější žijící český prognostik dneška, prezident Miloš Zeman. Dámy a pánové, děkuji všem panelistům, že přijali naše pozvání a promluví na dnešním semináři. A vám ještě jednou děkuji za to, že jste přišli. Děkuji. Děkuji paní poslankyni Bošerové za její úvodní slovo a než se do toho pustíme, tak říkajíc na ostro, jenom velice krátce řeknu pár slov v organizaci a scénáři dnešní akce. Je rozdělen na dva panely, první je energeticko-ekonomický, bude končit zhruba v půl jedné po diskuzi a v jeho rámci nástupující svou návštěvou prezident Miloš Zeman. Po pauze zhruba od jedné hodiny bude následovat druhá část semináře vědecko-technická zaštítěná doktorem Zlínským. A teď už pozvu k řečnickému pultíku prvního řečníka, prvního panelu, pana magistra Michala Semína, který pohovoří o agendě 2030, což je tematika málo provádaná, málo známá, a on je jedním z těch, kteří si jim tak Michale, prosím, máš slovo. Děkuji vřele za slovo, za milé pozvání. Vážené publikum, dámy a pánové, dostali jsme za úkol sformulovat prognózu vývoje v Evropě a ve světě do roku 2030 a zamyslet se nad jeho dopady na Českou republiku. Paní poslankyně Pošarová tady už zmínila ten slavný bonmot, o jehož autorství se vede spor, totiž že nerad předpovídám a už vůbec ne budoucnost.
No je, myslím, nesporné, že se ocitáme na prahu historických geopolitických změn a ty se neobejdou, jak je ostatně zřejmé z těch právě probíhajících konfliktů, bez nesmyslného prolévání krve. Hovoří se o ústupu Spojených států z pozice světového hegemona a posunu od unipolárního uspořádání mezinárodních vztahů k řádu multipolárnímu. Předpokládám, že se tomuto aspektu vývoje bude věnovat někdo z mých kolegů. Já nabídnu trochu odlišnou perspektivu vycházející z vize, které tuto konfrontační linii sice výslovně neruší, přesto ji v důležitém ohledu překračuje. Mám na to 15 minut, tak budu stručný. Tato vize se jmenuje Agenda 2030 a má svůj původ, zrodila se na půdě Organizace spojených národů. My tento subjekt světové politiky máme ve zvyku podceňovat, neboť se nejedná o autoritu s přímou exekutivní pravomocí, již by členské státy OSN jurisdikčně podléhaly. Jsme často svědky nářků nad dysfunkčností Rady bezpečnosti. Řešily se spory, v nichž ty zúčastněné velmoci sledují opačné zájmy. Navzdory tomu se na jiných platformách OSN koncipují programy, které, světe div se, získávají jednomyslnou podporu. A mezi tyto programy patří i Agenda 2030, přijatá všemi 193 státy v roce 2015. Její součástí je i 17 cílů udržitelného rozvoje, rozvedených do 169 podrobných dílčích cílů. Nebojte se, já je tady nebudu vyjmenovávat. V souhrnu zahrnují ale všechny oblasti života. Jde o jakousi chartu pro lidstvo a planetu v 21. století, jak se hrdě, jak si sama tato iniciativa ohlašuje. Některé cíle, hned třeba ty první dva, zní poměrně velikářsky. Vymícení chudoby a odstranění hladu. To si jistě všichni přejeme. Bohužel některé nedávné pokusy o uskutečnění těchto ušlechtilých vizí k jejich naplnění nevedly. Naopak těch chudých a hladových paradoxně přibylo. Ty ostatní cíle pokrývají, jak jsem řekl, různé aspekty života, od přístupu k lékařské péči, vzdělání, čistému životnímu prostředí. Jak je pro podobné dokumenty typické, nechybí tu ani nástroje populační kontroly, skrývající se pod pojmy sexuální a reprodukční zdraví, až po klimatická opatření, čisté energie, odpovědná výroba, spotřeba a tak dál. V zásadě jde o jakýsi holistický dokument, zahrnující vše, co je pro člověka optikou této vize důležité. Co je na těchto 17 cílech udržitelného rozvoje klíčové, je to, že se nejedná o nějaké kosmetické úpravy stávajícího politicko-ekonomického systému, ale o hlubokou transformaci, systémovou, paradigmatickou změnu, odpovídající představě takzvaného velkého resetu, prosazovaného Světovým ekonomickým fórem a jeho partnery. V úvodu ke stejnojmenné knize, reagující na právě tehdy probíhající globální pandemické cvičení, její autor Klaus Schwab jasně říká, máme nyní historickou příležitost právě díky těm mimořádným celosvětovým opatřením kvůli COVID-19, které za jiných okolností by pro širokou veřejnost nebyly akceptovatelné, prosadit takové změny, které vyloučí, že se po skončení pandemie vrátíme do starého světa. Ta agenda 2030 míří stejným směrem. K opuštění starého modelu soužití mezi lidmi a národy a k nezvratnému prosazení modelu nového, zeleného, bezuhlíkového, inkluzivního, udržitelného, multikulturního, genderově vyváženého a především globálního. A právě tento poslední rozměr agendy 2030, tedy ta její celosvětová aplikace, ponechme nyní stranou tu praktickou proveditelnost, to by mělo znepokojit každého zastánce demokracie a státní svrchovanosti.
Ty projekty typu Velký reset či tato agenda vycházejí totiž z premisy, že globální problémy, jakým je například ta údajná klimatická krize, že vyžadují globální řešení. A tedy shodu všech zúčastněných aktérů na společném postupu, na koordinaci jednotlivých kroků. Jak na to? Není nezbytně nutné, aby vznikla globální vláda na způsob vlád na státní úrovni. Pro tento účel stačí vytvořit vlivovou síť mezinárodních organizací a dalších subjektů, veřejných i soukromých, jejichž rozhodnutí jsou následně přenášena na národní úroveň. Této formě jistého nadnárodního řízení se říká global governance, tedy globální vládnutí, ne globální vláda, ale globální vládnutí. A do té míry, do které je globální vládnutí efektivní, do té míry je přirozeně omezena i státní suverenita, i ty procesy demokratického rozhodování. Přestože po formální stránce není Česká republika OSN podřízena, je agenda 2030, aniž by ji schvaloval český zákonodárný sbor, na úrovni státní správy i municipalit uváděna již řadu let, tedy od toho roku 2015, v život. Přitom jde často o projekty, které nemají mezi politiky ani ve společnosti většinovou podporu. Abych to shrnul. Čím více globálního vládnutí, tím menší je manévrovací prostor pro národní politickou reprezentaci. Demokratický deficit je patrný již na úrovni Evropské unie. V tom celoplanetárním kontextu je pak autentické zapojení lidu do reálné politiky již zcela nemožné. Suma sumárum, globalismus a demokracie prostě nejsou slučitelné. V této souvislosti je důležité zmínit se o tom, že se na tomto nadnárodním řídícím mechanismu nepodílejí jen mezinárodní organizace zastupující tzv. Veřejný sektor, ale i sektor soukromý, reprezentující zájmy velkého kapitálu a globální oligarchie. Tato forma spolupráce je ostatně výslovně uvedena u cíle číslo 17, kde se praví: podněcovat a podporovat efektivní partnerství veřejných institucí, partnerství veřejného a soukromého sektoru a partnerství v rámci občanské společnosti, tím se myslí ta síť neziskových organizací, a to na základě zkušeností a využívání zdrojových strategií partnerství. Konec citátu. Tři krátké příklady za všechny. Za prvé, OSN byla od samotného svého vzniku úzce svázána s vlivným rodem Rockefellerů a jejich filantropickou chobotnicí. Ostatně ty pozemky, na kterých stojí centrála OSN, byly Rockefellerovou nadací této nástupkyně Společnosti národů bezplatně poskytnuty. Ve svých pamětech z roku 2003 David Rockefeller píše, cituji: někteří se domnívají, že jsme součástí tajného spolku, působícímu proti zájmům Spojených států, a označují mě a mou rodinu za internacionalisty a za spiklence, kteří se s jinými lidmi snaží vybudovat integrovanější globální politickou a ekonomickou strukturu. Jeden svět, chcete-li. Pokud je to obvinění, pak jsem vinen a jsem na to hrdý. Konec citátu. Rockefellerova nadace patří i dnes mezi oficiální partnery OSN, stejně jako nadace Billa a Melindy Gatesových. Kdo si myslí, že třeba taková WHO je financována z rozpočtu členských států, bude možná překvapen informací, že druhým nejvýznamnějším dárcem WHO je právě ta Gatesova nadace a že z příspěvků vlád je pokryto pouhých 20% rozpočtu WHO. Oficiálním partnerem OSN je také Světové ekonomické fórum, jehož členy jsou velké nadnárodní firmy a finanční instituce, prosazující formalizovanou, institucionalizovanou spolupráci světa velké politiky a velkého biznisu, tedy podíl toho velkého kapitálu na správě světa. Toto elitářské sdružení, respektive její zakladatel a hlavní tvář Klaus Schwab, se veřejně chlubí tím, že lidé napojení na Světové ekonomické fórum jsou ve vládách celé řady zemí. A lidé právě jako Schwab a Gates jsou recipročně zváni na zasedání mezivládních fór typu G20.
Je na místě otázka, který z těchto sektorů, veřejný či soukromý, má nakonec na utváření projektů typu Agenda 2030 větší vliv? A jaký vliv je tu ponechán vůli lidu, respektive těm, kteří je na základě výsledku demokratických voleb zastupují? Nerozhodují o naší budoucnosti nakonec nikým nevolené samozvané elity, kterým je nějaká demokracie ukradena? Z časových důvodů zde rozvedu už jen jeden cíl, to číslo 16, respektive jeho 9. bod. Obsahuje požadavek poskytnout všem do roku 2030 právní subjektivitu, včetně registrace při narození. No, na tomto požadavku není na první pohled nic podezřelého. Já si myslím, že je v zájmu nejen společnosti, ale i daného jedince, aby byl úřadně zaregistrován a tak v případě potřeby mohl využívat služby, ať už státu, či jiných subjektů. Ale ďábla, jak to tak bývá, najdeme v detailech. Konkrétně v představě, jak by ona registrace měla vypadat. Nejen příslušné instituce OSN, ale i jejich výše zmínění soukromí partneři pracují na zavedení tzv. Digitální identity, umožňující centrální obslužnost, spravování a sdílení dat. A to již lemuje za určitých okolností cestu k možnému digitálnímu koncentráku, kde všechny naše aktivity budou elektronicky trasovatelné či dokonce podmiňované. Známý je koncept tzv. Sociálního kreditu, vytvářející systematický dohled nad jednáním občanů a umožňující znepřístupnit některé služby či aktivity. Velký příslib pro tento dohledový režim slibuje mnoha centrálními bankami vyvíjený systém digitálních měn. Laik by je mohl přirovnat k oblíbeným digitálním měnám, fungujícím na principu blockchainu, typu Bitcoin. Ale v jedné zcela zásadní věci toto přirovnání kulhá. Tyto digitální měny centrálních bank nebudou anonymní, jako je tomu u Bitcoinu, ale dohledatelné a přičlenitelné konkrétním subjektům. Ten, kdo bude mít k těmto datům přístup, a nezapomeňme, data jsou ropou dneška, proto je o ně mimořádný komerční i mocenský zájem, tak ten bude mít o nás dokonalý přehled. Za ještě větší nebezpečí, než je případné komerční zneužití, či očekávatelné zločiny hackerů, považuji aspekt možné programovatelnosti těchto měn. O co jde? Emitent, tedy v tomto případě centrální banka, bude moci platby digitální měnou omezit buď časově, nebo konzumensky, tedy volbou zboží či služeb, třeba na základě naší uhlíkové stopy, jak už vidíme teď třeba u Mastercard, která to zkušebně zavádí, že poté, co dosáhnete určitého nákupu nějakých služeb nebo zboží, u každé položky je uvedena ta uhlíková stopa, tak už vás to a dostanete se k limitu, tak už vám to neumožní si nějakou další službu zakoupit. No, realizace této představy za současného omezení či dokonce zrušení hotovosti by nás uvrhla do opravdového nevolnictví. Musím se přiznat, že tato vize mne děsí víc než rozsáhlý a déle trvající blackout, který by paradoxně tento hororový scénář alespoň na čas překazil. Geopolitické manévry posledních let, k ním řadím i už tu zmíněnou covidiádu, při níž nešlo v prvé řadě o naše zdraví, ale o velký skok při vytváření infrastruktury výše načrtnutého režimu dohledu, a patrně i nového ekonomického řádu bývají prezentovány na ose Západ versus Rusko, Čína, globální jih či rozrůstající se blok zemí BRICS. Nechci tu mnou načrtnutou vizi ještě více stemňovat, ale při poctivé analýze nemohu dojít k jinému závěru, že pokud jde o onen technokratický režim dohledu, nemají si oba soupeřící bloky co vyčítat. Liší se snad jen v tom, že do toho sociálního kreditu zemí, nepodléhajících ideologii, liberalismu a progresivismu vládnoucí na Západě, nebudou spadat černé puntíky za myšlenkové či jiné zločiny pro některému ze 70 pohlaví či upřednostňování vlastní kultury před cizí. Aby bylo jasno a tím svůj nepříliš radostný výhled na další léta uzavřu,
Netvrdím, že se všechny tyto dílčí aspekty režimu globální technokracie podaří uskutečnit. Nejsme bezbranní. A bude-li mezi lidmi na celé zemi k této vizi dostatečný odpor, bude prosaditelná jen s velkými obtížemi a možná vůbec. Nutným předpokladem tohoto optimističtějšího scénáře je však poctivá realistická analýza současného stavu. Jako není léčba nemoci proveditelná bez dobré diagnózy, tak se rostoucímu nebezpečí definitivní ztráty, svrchovanosti a občanských svobod nelze vyhnout jinak než pravdivým popisem reality. Já vím, že budu obviněn ze šíření konspiračních teorií, ale musím vás ubezpečit, že nepracuji s žádnými tajnými informacemi, ale výhradně s veřejně dostupnými daty či výroky získanými z projevů, webů, knih či konferencí OSN, Světového ekonomického fóra a jim blízkým organizacím či protagonistům. Pokud jde tedy o konspiraci, je to konspirace zcela otevřená, přiznaná a přesvědčit se o ní může každý, kdo má dobrou vůli a všech pět pohromadě. Na závěr děkuji z celého srdce poslancům SPD, paní Pošarové a panu Zlínskému za to, že pro toto důležité téma poskytli prostor také na půdě Poslanecké sněmovny, kam určitě patří. Čili klobouk dolů za vaši prozíravost a politickou odvahu. Děkuji za pozornost. Paní poslankyně Pošarová správně zmínila energetiku jako klíčovou komponentu a strategickou oblast současnosti a budoucího vývoje a právě v této oblasti doménou našeho dalšího řečníka, inženýra Pavla Janečka, který kromě toho, že je energetikem, je vynikajícím manažerem, bývalým šéfem Pražské plynárenské, je jeho největšího rozkvětu a také člověkem, jehož energetické prognózy se vyplňují. Tak Pavle, prosím, máte slovo. Dobrý den, děkuji za pozvání, ale možná ne paní poslankyni Pošarové a panu doktoru Zlínskému. Já myslím, že pozvání v podstatě a tento seminář a tato moje část je v podstatě dána spíše chováním vládní struktury pěti koalice a podobně, protože v podstatě energetiku posílá někam jinam, než by měla být. Energetika jako taková je klíčovým aspektem ekonomického rozvoje anebo nerozvoje a není totiž zásadní jenom to, zda je cena vysoká či nízká, ale zda je predikovatelná. A to vidíte v různých dalších vývojích, prognózách, které do roku 2030 a dále prezentují vrcholní představitelé energetického ministerstva, protože já se domnívám, že ministerstvo průmyslu a obchodu primárně hájí zájmy energetiky a pak samozřejmě i manažeři, vrcholoví manažeři energetických společností. Nicméně to není úplně předmětem dnešního mého příspěvku. Ten příspěvek se jmenuje Energetika ve střední Evropě do roku 2030 a dále, takže já si dovolím predikovat některé věci, které asi by měl predikovat ten nejvyšší prognostik, který tady zatím není, to znamená pan prezident Zeman. Střední Evropa totiž bývá definována různě. Pro tentokrát se podívejme na státy V4. Vidíte, už je tady. Super. Dobrý den, pane prezidente, je mi ctí, že můžu mluvit před váma a velice rád vás vidím. Já jsem začal hovořit o tom, co se vlastně pravděpodobně bude dít do roku 2030 v energetice, v Evropě jako takové a trošku jsem se zmínil i o vás, nebo toto, že vlastně vy jste hlavním prognostikem této země, nicméně v té energetice se budu snažit být autonomní.
Střední Evropa totiž bývá definována různě a pro tentokrát se podívejme na státy jenom V4 s malou odbočkou k Rakousku. Německo totiž je největším evropským energetickým problémem samo o sobě a i proto není předmětem pojednání. Ačkoliv energetické výhledy, zejména České republiky a Rakouska, musí německou energetiku reflektovat, ať už jakýmkoliv způsobem. Energetické politiky totiž každé ze zemí Visegrádské čtyřky se významně liší, i přesto, že formálně či méně sledují jednotnou energetickou politiku Evropské unie. Já se tady budu snažit demonstrovat to, že jednotná energetická politika Evropské unie není a není ani jednotný energetický trh. Polská například je významně individualistická, je charakterizována maximální snahou nepřipustit závislost jak na východní hranici, tak na hranici západní. Jasně preferovaným těžištěm nezávislosti je hranice severní, tedy baltské pobřeží. Ať už se jedná o norsko-polský plynovod Baltic Pipe, LNG terminály, přístavy pro tankery s ropou nebo rozsáhlou výstavou offshore větrných elektráren. Jižní hranice Poláky vůbec nezajímá. A to přesto, že například v minulém týdnu, kdy bylo počasí takové, jaké bylo, to znamená, byla velká spotřeba plynu, tak Poláci získávali ruský plyn přes Slovensko. Polsko je členským státem Evropské unie s vůbec nejvyšším podílem výroby z uhlí. V roce 2022 tento podíl činil 69%, na centralizované výrobě tepla pak přesahuje tento podíl dokonce 80%. Spotřeba plynu v roce 2022 dosáhla necelých 18 miliard kubíků, spotřeba elektřiny pak 180 terawatt. To znamená, že i v neplynovém Polsku je tak více energie dodáváno v plynu než v elektřině. To je veliký paradox. Nejvýznamnějším subjektem polské energetiky je stát. Vlastní Orlen, největší středoevropskou společnost, ve které soustředí oil and gas business, a elektrárenskou PGE, která je největším producentem elektřiny v zemi. Tento setup dovoluje státu prosazovat rozšíření a výstavu LNG terminálu Svinoujście a Gdaňsk a zejména pak nástup jaderné energetiky. Polsko podepsalo první kontrakt na dodávku výstavbu jaderné elektrárny v gdaňském regionu v Pomořansku, a to s firmou Westinghouse, a má jasně stanovenou strategii na vybudování dohromady 6 jaderných bloků. Také má jasnou strategii na vybudování 24 malých jaderných energetických bloků, kde ovšem chce spolupracovat s GE Hitachi. Polská cesta je přímá, ostře nalinkovaná, směrem k maximální soběstačnosti v jasně daných časových horizontech. Podstatným faktorem pevného kurzu je posilování role státu jako nejsilnějšího strategického vlastníka energetických aktiv, který pracuje s dlouhodobým horizontem a neřeší každoroční výsledovku a který evropské energetické politiky vyhodnocuje a aplikuje s racionálním odstupem. V České republice se totiž od 90. let prosadila věta, že jakýkoliv soukromý vlastník je lepší než státní. Já si to dlouhodobě v energetice nemyslím. Slovenská energetická politika pak je realitou. Než by stavěla razantní strategie, prostě se veze. Nicméně Jaslovské Bohunice a Mochovce dohromady vyrobí tolik elektrické energie, která pokryje více než 60% spotřeby Slovenska během běžného roku. Co je ovšem zajímavé, že 20% vyrobí ze zelené energie, z toho většinou ve vodních elektrárnách. Podíl elektřiny z plynu nepřesahuje potom 10% a dnes tak plní přesně a právě funkci vyrovnávacího zdroje pro systémové služby. Paradoxní je a důkazem předurčenosti evropských klimatických cílů, že ač Slováci díky jádru figurují na špičce zemí EU z pohledu nízkých emisí skleníkových plynů, co se týká podílu OZE, na výrobu elektřiny se pohybují hluboko v druhé polovině pelotonu Evropské unie a jsou za to tvrdě kritizováni. To je potřeba se podle mě významně zamyslet, co vlastně znamená jednotná energetická politika Evropy. O plynu na Slovensku je potřeba hovořit především, co se týče tranzice. Denní kapacita v předávací stanici Velké Kapušany 185 milionů kubíků je běžně využívána na 25%, tedy někde kolem 45 milionů kubíků denně. Z toho 60% potom putuje dále do Baugartenu, tedy Rakouska, a do Itálie. Samozřejmě Slovensko má vlastní spotřebu. Naděje na pokračování přepravy však nejsou velké, protože Rusko by patrně rádo Slovensko, Maďarsko a Rakousko, zejména z politických důvodů, dále zásobovalo. Ovšem údajně se nyní za tranzit Ukrajině neplatí nic.
To si zase málo kdo uvědomuje, že Gazprom za přepravu naftogazu neplatí žádné přepravní poplatky. Je potřeba si také uvědomit, co to může způsobit pro zmíněné země. Slovensko má spotřebu plynu kolem 5 miliard kubíků, z toho roční kapacita transitního bodu Velké Kapušany je, jak jsem řekl, 67 miliard kubíků ročně. Zmiňoval jsem taky, že jižní část Polska byla v minulých dnech zásobována právě přes předávací stanici Výrava, co znamená čistě ruským plynem. Maďarská energetika potom je pro outsidera velice nejasná. Nechce se věřit, že by Maďaři neřešili přílišnou závislost na Rusku. V dovozu ropy jsou na Rusku závisí z 65% a zemní plyn dokonce 95%. Není to úplně, a nad to samozřejmě Rosatom nakontrahoval dva energetické broky 1200 MW v elektrárně Pakš. Také je financuje. Spotřeba elektřiny potom dosahuje 42 terawatt při vlastní produkci 33, což znamená, že Maďarsko je z 20% závislé na dovozu. Bezuhlíková energetika dosáhla asi dvojnásobného výsledku proti České republice a dále se investuje do obnovitelných zdrojů. Obnovitelné zdroje potom tématem samostatného příspěvku, který dnes bych odpustil, protože obnovitelný zdroj jako takový čistě obnovitelný pochopitelně není vzhledem k systémovým službám, který musí být vypodložen. Maďarsko konzumuje potom cca 9,7 miliard kubíků zemního plynu, 95% z toho je ruský plyn a Maďarsko je kontrolováno, co se týče energetiky, společností MVM, kde má stát 100%. Maďarsko je také má jinou přepravní cestu k dispozici, která ovšem není tak kapacitní z terminálu na ostrově Krk. Já jsem v roce 2017 byl na konferenci v Americe, kde vystupoval plynárenské konferenci vystupoval ministr zahraničí věcí Peter Szijjártó. Peter Szijjártó velmi loboval o to, aby Evropská unie posílila přepravní cesty pro Maďarsko z jihu, z Krku. Nebylo mu vyslyšeno. Možná bych ještě dodal, že maďarská národní společnost MVM je klíčovým hráčem na obchodu s komoditami na území České republiky a kontroluje 100% společnosti Innogy. Rakousko potom chce do roku 2030 docílit 100% podíl obnovitelných zdrojů z výroby elektrické energie. Už dnes činí podíl výrobené OZE v celkové spotřebě cca 97%, když vodní elektrárny dodávají 67%. Je zřetelné, že problém Temelína, který byl řešen právě přítomným panem prezidentem Zemanem v době jeho premiérování, tak byl způsoben nedostatečností výroby elektrické energie a nedostatečností elektrické energie k dispozici vůbec v Maďarsku a proto ta situace byla velmi vyhrocená. Zemní plyn, který Maďarsko zpracovává, je z 90% ruský. Kapacity totiž z jižního toku plynovodu TAG v podstatě přes Tarvisio importují maximálně 20 milionů denně, to znamená minimum potřebné zimní kapacity. Je zajímavé, že v elektřině je roční bilance Rakouska téměř vyrovnaná. Vysoký a vyrovnaný podíl exportu a importu, tedy 24 terawatt hodin, více než třetina roční bilance. Lze soudit, méně však už dohledat, že export je věcí léta a import věcí zimy. A odkud importovat v zimě, až bude Německo celé dělené, zelené a deficitní, je otázkou. S tím souvisí konstatování, že cíl 100% obnovitelných zdrojů míří na domácí výrobu a importem se nezabývá. Česká republika. Dva sousedé jsou pro bilanci a strategii nezajímaví a nejznámí. Polsko, Rakousko, důvody jsem zmínil. Slovensko pak je zajímavé z pohledu transitního propojení plynovody, ať už pro export či import. Zmiňoval jsem, že v případě, že dojde k přerušení dodávky plynu východním potrubím, česká transitní soustava bude muset dodávat plyn také na Slovensko. Zajímavé je to ale ovšem i z pohledu elektřiny. Zde je jako zdroj importované elektřiny pro Českou republiku. Slovensko v momentě, kdy přifázuje poslední blok v Mochovcích, bude jedním z mála přebytkových zemí Evropské unie. Bohužel tak nezbývá, než veškerou strategii řešit ve vztahu k Německu. A to je obrovský problém. Odstřižení od Německa je těžko představitelné, splynutí zase fatálně nebezpečné. To rozhodně platí i pro případné krize a nejen pro ně. Vždyť jde zase jenom o Německo.
Jako příklad mohu uvést, že v loňském roce 8. a 9.2., kdy byla nejvyšší spotřeba plynu v České republiky, energetické společnosti z Německa nedostali nominovaný objem plynu. To znamená, že Německo je připraveno omezovat dodávky do České republiky a také to dokázalo. Jak tedy bude vypadat česká energetika v roce 2030? Jaderné elektrárny o současné kapacitě pojedou bez pochyby na plný výkon. A další nové bloky budou alespoň 10 let před námi. Podíl obnovitelných zdrojů se díky fotovoltaikám, jejíž kapacita naroste na 6 až 8 GW, zvýší. Podíl na roční bilanci tak něco málo přeroste 20%. Nové paroplynové bloky pro systémovou službu, tak jak slyšíme od vrcholných představitelů společnosti ČEZ, tedy zejména volatilní, OZE a denní a sezónní, stát nebudou. Mírná naděje přetrvává stát jen v Mělníku. Dnes nejsou připraveny legislativně ani projektově a poptávka po technologiích je celkově vysoká, což znamená, že k dispozici také technologie vůbec nemusí být. Proto se to v žádném případě není možné. Proto není samozřejmě možné do roku 2030, v momentě, kdy bychom měli odstavit uhelnou energetiku, vybudovat záložní elektrárny na plyn, protože, jak jsem zmínil, technologie ani projekty připraveny nejsou. První legislativní impuls, dohoda o principech kapacitních mechanismů, je také zdále v nedohlednu. Investorům se tak do výstavby nechce, protože nelze spolehlivě postavit business case takto negarantovaných projektů. Potřebujeme nějaké 3 gigawaty výkonu na rychlých plynových elektrárnách. Budou to snad jen přestavěné plynové kogenerační teplárny, které část tuto potřebnou část převezmou. Zbytek pokryje uhlí. Jinými slovy, tak jak říká můj přítel Ivan Noveský, elektrárny uhelné se do roku 2033 v žádném případě nevypnou. Uhelná elektrárna k pokrytí špičkových prostřed systému však nemůže startovat ze tmy. Nejméně 2 velké elektrárny tak pojedou trvale a podíl výroby z uhlí bude stále nad 10% roční bilance České republiky. Drahou povolenku pak bude muset zaplatit spotřebitel, patrně prostřednictvím státu. A kompenzační mechanismu prostřednictvím státu a prostřednictvím kapacitního mechanismu pro výrobu. Dostavba plynových a jaderných bloků bude věcí 30. let, odstavení posledních uhelných bloků teda se v žádném případě nedočkáme. Co je ovšem jisté, že rok 2024 může být rokem mezním z mnoha důvodů nejen pro Českou republiku, Slovensko, Maďarsko, Rakousko. Vedle vývoje na východní hranici bude podstatný výsledek evropských voleb a pro nás také vývoj veřejné diskuze v Německu. Vedle toho nás čeká dokončení českých strategických dokumentů, státní energetické koncepce, ale jejich význam nepřeceňujme. Já vždycky říkám, že říká se tomu anglicky unintended consequences. Prostě neočekávaný vývoj. A ten nás bez pochyby čeká. Děkuji. Vážený pane prezidente, vážené dámy, vážení pánové, vážení a milí organizátoři, dovolte, abych za poslaneckou sněmovnu oficiálně přivítal vás, kteří přišli na tuto diskuzi, kde nepochybně se budou probírat velké výzvy a obzvláště je mi ctí, že mohu přivítat pana prezidenta Miloše Zemana. Je dobře, že se můžeme potkat na půdě poslanecké sněmovny, protože kde jinde by se mělo otevřeně diskutovat, kde jinde by měla být možná i trochu vyhraněná diskuze, tím spíše, když v roce 2030 nebo do roku 2030 nás v Evropě a nepochybně i ve světě čekají skutečně velké události a mimořádné výzvy. Protože se blíží evropské volby, je dobré zmínit jednu věc, alespoň z mého úhlu pohledu. Projekt Evropské unie byla nadčasová záležitost. Je nepochybné, že došlo k posílení celé Evropy a je nepochybné, že došlo k posílení České republiky. Stejně tak je ale třeba vidět i chyby, které se v posledních letech odehrávají na úrovni Evropské unie a je třeba vnímat to, že chybná klimatická politika, chybná energetická politika a chybná migrační politika způsobuje Evropě nemalé problémy. Dochází k tomu,
že ztrácíme konkurenceschopnost nejenom vůči Spojeným státům, ale dnes už i vůči Číně. Dochází k tomu, že ztrácíme soběstačnost, konečně viděli jsme to v době energetické krize, a dochází k tomu, že je zde o něco méně bezpečněji. To jsou nepochybně věci, které musíme vnímat, musíme o nich diskutovat a já jsem rád, že právě na této konferenci, na tomto setkání se o tomhletom bude hovořit. Přeji vám všem krásný den a ještě jednou vítejte v Poslanecké sněmovně. Kterou všichni čekáme a prosím o vystoupení pana prezidenta Miloše Zemana. Prosím, pane prezidente. Vážený pane místopředsedo, milý Karle, vážený pane předsedo Okamuro, ještě jednou vám blahopřeji ke světovému rekordu v délce parlamentních projevů. Dámy a pánové, děkuji za pozvání na seminář, který se tak či tak má zabývat budoucností a tedy prognozováním. Chtěl bych ve svém vystoupení podrobit zdůvodněné kritice dosavadní projekty, ať už se jedná o agendu 2030, o představu Česko ve formě, nebo Česko na křižovatce, zde bych si vypůjčil bonmot jednoho politického kolegy, že tato křižovatka spíše připomíná kruhový objezd. A v každém případě bych se musel zdůvodnit, proč se domnívám, že tyto vize nebo představy jsou nekvalitní. Dovolte mi, abych začal poněkud zdaleka, ale nelekejte se délkou svého vystoupení, ale ani zdaleka nehodlám konkurovat panu předsedovi Okamurovi. Proč začínám zdaleka? Někdy počátkem 60. let, kdy komunistický režim utrpěl ekonomický neúspěch, projevující se například 5% poklesem národních důchodů, se hledala nová vize a tato vize byla charakterizována dílem, které se jmenovalo Civilizace na rozcestí. Hlavním autorem týmu této knihy byl Radovan Richta. A já jsem byl tehdy nejmladším členem Richtova týmu a s úctou a obdivem jsem naslouchal projevům jednotlivých členů tohoto týmu. Ale během doby jsem si uvědomil, že v těch krásných větách o vědecko-technické revoluci, o automatizaci, která vystřídá mechanizaci, a o plejádě nejrůznějších vědeckých objevů, co si chybí. A to byl řídící, respektive decizní prvek, přeloženo do češtiny, prvek rozhodování společenské, nebo chcete-li, politické decize. A chci tvrdit, že něco podobného prožívám i dnes. Některé oficiální prognózy jsou vykastrovány, protože eliminují společenskou decizi, kvalitu naší politiky, včetně kvalitu jejich představitelů. Koneckonců slyšel jsem teď
referát o energetice. A je to hezké, ale jak si se zapomnělo, že to byla Topolánkova vláda, která zrušila tendr na dostavbu Temelína. Takže sebe krásnější křižovatky a formy a agendy 2030 jsou zcela impotentní, pokud do nich nezahrnujeme kvalitu společenské, respektive politické decize. To je téze číslo 1. A nyní bych tuto tézi rád velmi stručně ilustroval. Když jsem mluvil o komunismu, tak autoři těch vědecko-technických vizí byli velmi ohební. Například o Radovanu Richtovi se říkalo, že to byl delegát obou 14. sjezdů. Jednoho ve Vysočanech protestujícího proti sovětské okupaci a druhého, který tuto okupaci naopak schválil. A až na čestné výjimky, nezakutvení hlasatelé vědecko-technické revoluce se ochotně skrbili pod nastupující politickou v podstatě okupační mocí. Vědecko-technický rozvoj, kromě oné knihy a několik dalších populárních brožur, byl natrvalo zastaven. Kdysi jsem to v jednom článku charakterizoval citací jednoho komunistického funkcionáře, který zastavil výrobu vodičů se zdůvodněním, že si potkáme na celovodiče. Ovšem celovodiče se jaksi neobjevily a degenerace ve výrobě polovodičů pokračuje až dodnes, včetně tajvanské továrny v Drážďanech, což jedna naše politička označila za velký úspěch České republiky. Když už jsem těchto výročí, chtěl bych říci, že skutečně některá vystoupení našich politiků i političek mně připomínají výroky Milouše Jakeše. A myslím si, že tato podobnost není čistě náhodná. Proto bych se chtěl pokusit, že všechny tyto vize budou pouze prázdnou skořápkou do té doby, dokud na rozhodování dosáhnou lidé tu zakazující polovodiče a tu způsobující degeneraci českého školství, kde stavkuje 72% škol, degeneraci českého zdravotnictví a samozřejmě i degeneraci té oblasti, o níž tady mluvíme, tedy degeneraci vědy a techniky. Zjistil jsem, a je to zajímavé, že máme ministryni pro vědu, výzkum a inovace. Dověděl jsem se, že je to bývalá majitelka penzionu, budiž, že je snad už také bývalá místopředsedkyně ministra TOP 09. A když jsem ji přijímal jako adeptku na vědu, výzkum a inovace, zjistil jsem, že o prvním, druhém ani třetí neví zvolat nic. Chtěla se mě v našem rozhovoru zalíbit a tak pro nás
prohlásila, že má ráda Izrael. Řekl jsem jí, že si toho vážím, ale že není adeptka na ministryni zahraničí. A několik kontrolních otázek prokázalo, že paní Langšádlové je věda a výzkum a inovace bytostně vzdálená. A protože se říká, že ryba smrdí od hlavy, pak v případě, že ministryně pro tento rezort je kvalifikována asi tak stejně, jako například ministr zemědělství, takto teolog pro rezort zemědělství, pak nemůžeme předpokládat, že její podřízení budou moci podávat zářivé výkony. To se samozřejmě netýká pouze jednoho ministra. Já bych se mohl citovat zajímavé práce Ericha Janče o technologické difuzi, vertikální i horizontální, o tom, že skutečná věda a technika musí mít prostředí generované talentovanými a nadšenými lidmi, kteří mají otevřený prostor pro své skutečné inovace. Chtěl bych se připomenout slova bývalého předsedu senátu Jaroslava Kubery, který na jedné konferenci ODS prohlásil, že politologové se u nás množí jako hrabuši. A já sice chápu důraz, který je kladen na společenské vědy, včetně politologie. Nicméně z vlastní zkušenosti mohu říci, že mezi politologií a reálnou politikou je zhruba stejný vztah jako například mezi sexuologií a reálným sexem. Od sexuologa nemůžeme očekávat, že se stane Casanovou. Od politologa nemůžeme očekávat, že se stane dobrým politikem. A proto mi dovolte, abych skončil diagnózu nemoci, která v současné době provází Českou republiku. Touto nemocí je nekompetence vlády, šířící se do dalších a dalších oblastí. Tato vláda není ani pravicová, ani levicová. Tato vláda není ani konzervativní, ani liberální. Tato vláda je odborně nekompetentní. Tedy je vládou vlády. A nyní přátelé veškeré řeči o vědecko-technické revoluci, které budeme opakovat po 70 letech od Radovana Richty, jsou v lepším případě plácnutím do vody a v horším případě zastíráním této smutné pravdy. Pokusil jsem se vám popsat nemoc, od které odvádíme pozornost úvahami o digitalizaci, o umělé inteligenci. Já bych si taky přál přirozenou inteligenci, protože umělou inteligenci přirozenou inteligenci nenahradíš. Ekonomickou i politickou katastrofu,
kterou dnes prožíváme a kterou si ještě úplně neuvědomujeme, protože její dopady nás teprve čekají. A mluvím je o nemoci, je třeba mluvit i o léku proti této nemoci. A budu se opět opakovat. Tak, jako jsem vzpomínal na své členství v Richtově týmu, tak se skromností sobě vlastní vzpomenu na své vystoupení na Letenské plány v listopadu 1989. Tehdy jsem toto vystoupení skončil slovy, chceme svobodné volby. Dovolte mi, abych tuto výzvu opakoval i dnes. Děkuji vám za vaši pozornost. Dobrý den všem, tak já mám ten těžký úkol zaujmout vás nyní s vývojem světové ekonomiky a nebojte se, samozřejmě se tam podíváme i na to, jaká je situace v rámci Evropské unie a potažmo tím i České republiky. Velice děkuji za pozvání na tuto výjimečnou akci, je mi ctí tady být a pustíme se do toho, pojďme. Takže scénáře vývoje světové ekonomiky, já začnu globalizací, protože to je do značné míry zásadní změna v rámci toho, jak ta světová ekonomika se rozvíjí. Já jsem tady napsala několik základních bodů, které potom budeme komparovat s tím, co se děje dnes, abychom viděli tu hloubku té změny. Takže globalizaci v té ekonomicko-finanční oblasti bereme jako začátek v 70. letech 20. století. Dominantním aktérem jsou nadnárodní korporace, což je velmi důležité. To znamená, ta ekonomická moc a taky ekonomická suverenita se přesouvá ze států na nadnárodní korporace a ještě před pandemií platilo, že tyto korporace ovládají 80% mezinárodního obchodu, což samozřejmě tu dominanci stále potvrzuje. Tak, možná i vzhledem k těm současným inflačním problémům bych zmínila, že velmi dlouho globalizace působila deflačně, a to hlavně z důvodu toho, že kladla důraz na efektivitu, to znamená efektivní výrobu v rámci víceméně světové ekonomiky. Načasování je tady velmi důležité, protože začátek globalizace je schopná zachytit Čína svou politikou otevírání se světu, to znamená reform Deng Xiaopinga, ale naopak potom ta otázka těch postkomunistických zemí nebo zemí východního bloku, tam už do značné míry ta hierarchie je sformovaná. To je obrovský rozdíl, jestliže se podílíte na začátku něčeho a volíte si vlastní cestu, a nebo jestliže se snažíte jaksi proniknout už do nějaké hierarchie. A ještě nejhorší úplně je, když si tu hierarchii neuvědomujete, tváříte se, že vlastně žádná není. No, to samozřejmě už tehdy byla jasná. Globalizace byla dlouho přijímána jako fakt a jako něco velmi pozitivního, což se v posledních zhruba 15 letech mění. Ukážeme si, jak se to mění. Globalizace samozřejmě přináší propojenost, nicméně o těch méně pozitivních věcech se hovoří právě v těch posledních letech, já to rozklíčuju za chvilku, a to je otázka rychlého šíření šoků, včetně pandemie, růstu závislosti a také zranitelnosti. Tak, můžeme se podívat dál.
Co je zásadní zlom podle mého názoru? Zásadní zlom je podle mého názoru rok 2008. To znamená velká recese ve Spojených státech. Mohli bychom tady o tom hovořit dlouho, ale zmíním alespoň pár bodíků. První věc, po roce 2008 se velmi výrazně mění hospodářské politiky. To znamená, pokud byste před tím rokem 2008 nikdy neslyšeli o kvantitativním uvolňování, tak by to nebylo tak divné, teda, že byste hodně důkladně sledovali Japonsko. Ale po roce 2008 se tahle netradiční politika stává poměrně běžným rejstříkem u centrálních bank, včetně Evropské centrální banky, včetně amerického Fedu. To znamená, hodně se nám mění jakoby názor na to, co je běžná politika a co není běžná politika, což naznačuje tu hloubku té krize. Druhá věc je, že po roce 2008 následuje obrovský vzestup Číny, který si za chvilku ukážeme na obrázku. A třetí, myslím, že základní změna je, po roce 2008 se mění jeden takový vzorec, který byl hodně s globalizací spojován. Já to řeknu trošku to ulehčím to pochopení. Do roku 2008 platilo, že když rostla světová ekonomika, tak rostl objem mezinárodního obchodu. Dvakrát až třikrát. Což přeloženo znamená, že čím dál více zboží bylo určeno pro mezinárodní směnu. To ukazuje tu propojenost, závislost, to prostě ukazuje ten význam té mezinárodní dělby práce. Po roce 2008 se tenhle vzorec rozpadá a už se neobnovuje. To je důležité říct, už se neobnovuje a je možné, že už se ani neobnoví, což ukážu potom v některých těch náčrtech scénářů vývojem. Já tady mám takové etapy, protože po tom roce 2008 se jaksi dějí věci, abych tak řekla. A ta první etapa, ta prvotní reakce byla zajímavá tím, že se objevují nebo aktivizují projekty, které se tváří, nebo některé z nich se tváří, že jsou projekty obchodně investičními, ale ve skutečnosti jsou to geopolitické projekty, to za prvé. A za druhé s nimi přichází velmoci. A ta moje poznámka tam dole, to EU je pasivní. Evropská unie je v těchto projektech, buď tam nefiguruje, anebo tam figuruje jako pasivní složka, to znamená, nejsou to její projekty, není to její iniciativa. Tak, já tady velmi stručně projdu, ze strany Spojených států, to je hlavně Obamova administrativa, jsou tu dva projekty, možná si pamatujete, já si pamatuju, že v téhle místnosti jsme dokonce o jednom z nich velmi vášnivě debatovali, já jsem byla proti, to byla TTIP, dohoda o obchodu a investicích, tahle dohoda měla spojovat Spojené státy a Evropskou unii. Potom byla TPP, ta byla transpacifická a tam to byla ta druhá strana, protože Spojené státy mají krásnou pozici z jedné strany, jedna strana voda, druhá strana voda, je to jaksi strategicky velmi pěkný. A tahle ta dohoda měla vlastně spojovat další země, Japonsko, Austrálie, Nový Zéland, Chile a tak dále. Když se podíváte na mapu, nebo když si vybavíte mapu, tak je velmi jednoduché si představit, o co tam vlastně doopravdy šlo. No to nebylo zase tak volný obchod a investice, když taky. Ale dominantně to propojení USA a EU mělo vést k tématu, které je stále velmi silné, a to je oddělení EU od Ruska. Což je dlouhodobé téma americké zahraniční politiky. A když se podíváte, nebo byste se podívali na mapu u TPP, tak zjistíte, že hlavním cílem bylo obklíčit Čínu. Ani jeden z těch projektů se nakonec nerealizoval. Prezident Trump se vyjádřil proti projektu TPP a slíbil, že pokud bude zvolen, tak z něho Spojené státy vycouvají, což se skutečně stalo, a TTIP byla tak nějak u ledu. Nicméně ta úvaha je to, co hraje roli. Tak, s druhým projektem přichází Čína. Prezident Xi Jinping 2013, projekt obnovení velkolepé hedvábné stezky, neboli jeden pás, jedna stezka, projekt, který minulý rok dosáhl desetiletého výročí. Je to netypické v tom, že tady nejde úplně o integraci, je to vlastně soustava projektů a spolupráce v různých oblastech, která jde daleko za rámec té původní hedvábné stezky, protože se týká jak afrického kontinentu, tak Latinské Ameriky, ale ta úvaha je, myslím, taky poměrně jasná. A poslední, kdo přichází s velkým projektem, je v té době Ruská federace, a to je projekt zóny od Lisabonu po Vladivostok.
Možná si ještě pamatujete rok 2010. Tento projekt odmítá Angela Merkelová s tím, že Evropská unie má jiné starosti, protože řeší Řecko a dluhovou krizi. Jenom podotýkám, že Řecko je 1,5% HDP eurozóny, abychom věděli trošku ty rozměry. Nicméně to se také neuskutečňuje a následně tedy Ruská federace operuje spíš v tom, čem říkají blízké zahraničí, to znamená Eurozijská ekonomická unie. Tohle je etapa jedna. To znamená, vidíme tady, že velmoce okamžitě reagují a začínají uvažovat směrem geopolitickým, ale také obchodním. No, jak se to nevylučuje, ale ta geopolitika tam začíná být mnohem silnější, než byla do toho roku 2008. Můžeme se podívat na další. Děkuji. Tak, ta druhá etapa souvisí s tím, jakým způsobem se vyvíjel i ten vývoj ve Spojených státech samozřejmě. A to je otázka politiky Donalda Trumpa, která je typická, řekněme, tím neomerkantilistickým viděním světa. Projevuje se to v řadě různých podob, ať už je to aplikace cel na ocel, hliník, je tam snaha posílit domácí průmyslovou bázi. A řekněme, že společným tématem, zejména v té americké politice, a to bez ohledu na to, jestli to jsou republikáni nebo demokraté, je snaha zastavit Čínu a nějakým způsobem obnovit dominanci Spojených států. Zároveň v téhle době roste nechuť vůči globalizaci. To je velmi důležité, protože skutečně až do toho roku 2008 globalizace byla takové univerzální zaklínadlo, co zaprvé všechno vyřeší a přinese jen to dobré. Jo? A na rovinu řečeno, prostě po tom roce 2008 začínají některé země zjišťovat, že ta globalizace jim až zas tak neprospěla, nebo přesněji přinesla jim následky, jak říkal můj předřečník, které neočekávali úplně. Jo? To jsou ty nezamýšlené důsledky, jako je třeba deindustrializace, oslabení průmyslové báze a samozřejmě obrovská nerovnost, protože pokud velkou část pracovních míst přenesete někam jinam, tak samozřejmě ta ekonomika se vám začne takhle rozjíždět, to znamená typicky Spojené státy jsou duální ekonomika v tom, že máte na jedné straně ty vysoce placené služby, včetně Wall Street, a potom máte dole ty obraceče hamburgerů, kteří mají 4-5 prací, aby se vůbec uživili. To je následek toho, když vám chybí průmyslová páteř, čímž bych předtím letím chtěla intenzivně varovat i v zemích, jako je Česká republika, když ten náš rozměr je samozřejmě jiný. Takže to máme druhou etapu, podíváme se na třetí. Tak, tady jsem zařadila EU. Proč? Víte, my jsme v posledních, no, zhruba těch 20-15 letech si už navykli, že z Evropské unie vycházejí často jako velkolepé plány. Jsou to velmi ambiciózní hesla, ať už se týkaly toho dohnat a předehnat Spojené státy, možná si ještě pamatujete, anebo v současné době velké plány týkající se nejenom změny klimatu a velkých ambicí, které si tady EU klade, ale má to samozřejmě i nějaké dopady na nová průmyslová odvětví, zelená tranzice sama o sobě je samozřejmě velmi ambiciózní nástroj. Nicméně to, co my tady prostě pozorujeme dlouhodobě na jasných číslech, je, že pozice EU ve světové ekonomice klesá. A teď já to neříkám s nějakou škodolibostí, protože my jsme součástí jako té Evropské unie, ale já bych ve všech těch velkolepých plánech jako docela ráda slyšela, jestli si toho jsou vědomi za prvé, to znamená, jestli vůbec s těmi statistikami pracují, a za druhé, jestli jim je to jedno nebo ne, a pokud jim to není jedno, co s tím mění dělat. No, protože jako velkolepá hesla jsou sice hezká, asi to na některé lidi jako působí, ale prostě ta realita je potom jiná. A samozřejmě my už víme velmi dobře, pan prezident to tady krásně naznačil, že když se jaksi začne realita míjet s proklamovanými hesly, tak ono to potom taky některé politiky vede k tomu, že chtějí zakázat ty, kteří tu realitu říkají, že? A případně označit za dezinformátory a podobně. Tak, můžeme se podívat dál.
Tohle je taky významný graf. Tady totiž v tom roce 2016, to znamená víceméně jsme v tom období, kdy je zvolen Donald Trump, stává jedna zásadní věc. V roce 2016 předhání čínská ekonomika tu americkou, nicméně potřeba na rovinu říci v paritě kupní síly. To znamená, pokud bychom to vyjadřovali v kurzovém přepočtu, tak Spojené státy budou stále větší. Nicméně tohle je dost na to, aby to intenzivním způsobem za prvé znepokojilo americké elity, řekl bych jaksi napříč stranami, jak se říká, a za druhé samozřejmě to vede nejenom k posílení pozice Číny, ale i k tomu, že je vnímána jako velmi inspirativní země pro další ekonomiky, pro další země globálního jihu, které se taky prostě snaží o svůj vzestup, nebo minimálně se snaží o to, aby měli důstojnější pozici ve světové dělbě práce. A je to o to zajímavější, že Čína nikdy nesledovala ty recepty, které se tak uplatňovaly u nás v první polovině 90. let, to znamená washingtonský konsenzus a neoliberální politika. Čína touhle cestou nikdy nešla, už tím je to zajímavé. Budoucí vývoj je vždycky samozřejmě nejasný, nicméně čínská ekonomika stojí na velmi robustních základech, a to včetně obrovského náskoku v řadě technologií a také obrovské množství patentů, kde je její dominance čím dál silnější. Tak, můžeme se podívat dále. Tak, co tu máme v té třetí etapě? Třetí etapa je charakterizovaná pandemií, šokem z pandemie a samozřejmě těmi zjištěními, která pandemie přinesla. To znamená, tam jsme najednou viděli tu obrovskou zranitelnost zemí, závislost na vzdálených trzích, když jsme prostě zjišťovali, že nejenom Česká republika, ale prostě, že Evropská unie nemá základní výrobní kapacity na výrobu určitých klíčových produktů, a teď nemyslím jako nutně jenom roušky, ale prostě dalšího třeba zdravotnického materiálu, a že drtivá dominance těchto výrobních kapacit se nachází nejenom v Číně, řekněme obecně spíš v té oblasti asijské, i když samozřejmě s dominancí v Číně. Objevuje se téma strategické autonomie, což v rámci EU je to zejména francouzský pojem, který jednak ukazuje to určité zklamání z globalizace a jednak je namířen na to, aby se některé strategické výroby, teď je otázka, co označit za strategickou výrobu, protože při troše fantazie to může být úplně všechno, na rovinu řečeno, ale aby se tyhle ty výroby nějakým způsobem vrátily na ten evropský prostor, a je stále silněji vnímáno i to technologické zaostávání někdy i Spojených států, ale zejména těch evropských zemí vůči těm novým centrům, nepodceňovala bych samozřejmě ani Indii. A právě v té době se stále intenzivněji i jako s tématem národní bezpečnosti hovoří o těch různých strategiích. Jo? To znamená, bezesporu jste slyšeli pojem decoupling, což znamená odpojení. To se bralo, že jako USA se odpojí od Číny. Ono odpojovat se od největšího zahraničního věřitele není úplně jednoduchá věc, na rovinu řečeno, ale můžete to bezesporu zkusit. Dneska se už nehovoří o decoupling, to už není v módě, používá se pojem de-risking. Jo? To znamená, že jako vyrábět všechno na jednom místě, tím se myslí Čína hlavně. Je riskantní, od toho se odvíjejí další úvahy, jako je regionalizace, to znamená přesun výrobních kapacit do určité menší lokality, to by mohla být třeba EU teoreticky. Používá se hodně strategie 1+1. Řada zejména amerických firm pod tím tlakem, politickým tlakem podotýkám, zvolila to, že minimálně část svých výrobních operací přesunula do další země, což je většinou Vietnam, který z toho velmi intenzivně profituje. No a už tady mám napsáno ten nárůst nespokojenosti. Já jsem se teď dívala na Davos, o kterém hovořil Michal, a tam právě v jednom z těch diskuzních panelů zaznělo, že je zajímavé, že největší nárůst nespokojenosti s globalizací dneska nevidíme na těch zemích globálního jihu, ale právě na těch zemích toho takzvaného severu, což se dneska používá, a že tyhle ty země přichází s návrhy, jak to omezit. Dva základní. Evropská unie má uhlíkové clo.
Jo? Což je jednoznačná snaha protekcionistickým opatřením upravit nějak průmyslovou nebo ekonomickou strukturu na tom daném území. Problém je samozřejmě v tom, že vy tímhletím opatřením jakoby extrateritoriálně vnucujete jiným aktérům, co mají dělat. Což si nejsem úplně jistá, jestli bude fungovat za ponětí toho, že ty takzvané země západu mají asi 10% obyvatel oči tomu zbytku. Spojené státy se pod Bidenovou administrativou vrhly do velkého projektu IRA, nebojte se, to není Irská republikánská armáda, ale je to Inflation Reduction Act, což je obrovský systém spíš než dotací daňových úlev pro rozvoj zelené energetiky, mimo jiné teda, ve Spojených státech a taky polovodičů a dalších věcí, a má sloužit k tomu, aby Spojené státy jaksi oficiálně buď nezaostávaly, nebo minimálně si udržely v některých strategických oborech, aby se udržely na špici. Všimněte si, to znamená, ta protekcionistická opatření, která za globalizace, jak USA, tak později EU, intenzivně kritizovali a nutili ostatní země, aby otevírali své trhy, aby neměli žádné zábrany, aby liberalizovali kapitálové toky, tak k tomuhle se teď uchylují sami. Ten důvod je jasný, protože oni v té hře nevyhrávají. A nebo v ní nevyhrávají tak, jak si mysleli, že vyhrávat budou. Zejména Evropská unie v tom prohrává, to už jsme viděli ten obrázek, můžeme se podívat dál, prosím. Tak, snad je tohle aspoň trošku vidět, tady jsem pro vás našla výrobní kapacity, to znamená, kolik se kde vyrábí v rámci zpracovatelského průmyslu po světě, máme čísla za rok 2023, tak ta dominance Číny je samozřejmě, když se podíváte, no téměř třetinová, takže když řekneme, že Čína je továrna světa, tak to asi není přehnané. Najdeme tam i Indii, všimněte si Indonésie, je v top 10, Indonésie, jedna ze zemí, která se v poslední době výborně industrializuje. Mimochodem, když se zavírá nějaká výroba v Evropské unii, protože je energeticky náročná, drahá, neufinancovatelná nebo příliš regulovaná, tak velmi často se přesouvá právě do té Indonésie. Nevím, jak to pomůže globálnímu klimatu, ale každopádně se to děje. Ten podíl Číny je významný nejenom v tom, že hodně vyrábí, možná to někdo podceňuje v dnešní době, ale je potřeba si uvědomit jinou věc, která už se u nás jako moc jako o ní nehovoří. Kde se hodně vyrábí, tam se taky hodně inovuje. Ono to jde prostě v ruku v ruce. Ten výrobní proces jako není někde jako na obláčku. Jo? Já už končím, už letím a pardon, já se omlouvám, že přetahuju. Pojďme dál. Tak, čtvrtá etapa je jasná. Čtvrtá etapa je konflikt na Ukrajině. A zase se mění úplně všechno, a to ten základní tlak, který pozorujeme velmi silně i v České republice, je, že tím dominantním kritériem přestává být i otázka technologií, ekonomická efektivity a co já vím čeho všeho, hlavní tlak je geopolitický. Co to znamená? Znamená to jednoduše řečeno, že je tlak na to obchodovat a dělat investice s tím, kdo je kámoš. Případně o komu někdo jiný řekne, že to musí být můj kámoš. Asi všichni víme, o čem je tady v tomhle ohledu řeč. Za takovéhle situace globalizace nemůže fungovat. To prostě nejde. Globalizace je postavená úplně na jiných základech. A samozřejmě to, co tady vidíme velmi silně, jsou sankce. Obrovské využívání sankcí, nemyslím jenom Ruskou federaci, ono samozřejmě předtím už ty sankce se využívaly velmi extenzivně. Co to znamená? Znamená to, že se vám úplně mění, co se dopravuje, kam se to dopravuje, kdo to dopravuje. Mění se vám energetické toky, mění se, co se kde vyrábí, kde se vyrábí, a to pod obrovským tlakem, který má politickou dimenzi, jak říkal pan prezident, ale má samozřejmě i tu dimenzi třeba geografické blízkosti, to tam samozřejmě taky hraje roli. Jednoduše řečeno, my jsme ve velmi napjatém období z jednoho prostého důvodu. Ta hegemonická éra je u konce, naprosto jednoznačně. Jo. Ale ten nový multilaterální pořádek, který podle mého názoru asi, ukážu ty scénáře, bude multipolární, ten nám jaksi ještě nenastal. Ten nám ještě asi neznal. A my jsme vždycky v tom krizovém období, kdy jaksi se vytváří tam to něco nového. Já bych jenom zmínila ještě velmi rychle k těm sankcím. Říká se, že sankce nefungují. No ale samozřejmě, že fungují. A trošku jinak možná, než si někdo představoval. To znamená, oni ty sankce motivují ke spolupráci. Jo? Ta šíře a síla těch sankcí na Ruskou federaci byla taková, že vyděsila hromadu zemí k smrti. A potom velmi rychle zjistíte, proč se rozšiřuje BRICS, proč se více obchoduje ve Vianech a tak dále. To je prostě kontradakce.
Jo? Každá reakce vyvolává protireakci. A tady je to vidět teda úplně, úplně nádherně. Je to zajímavé to sledovat i z té akademické pozice, ale bohužel není vždycky úplně tak snadné v tom žít. Tahle ten směr samozřejmě vede k vytváření bloků. To znamená dominant určitého bloku, kde jsou ekonomická, finanční, politická a jiná pravidla a ten hegemon dominuje a tady, nebo zpětně, dominant toho bloku dominuje a nemusím asi říkat, že Evropská unie teda nedominuje, že? A nemusím říkat, že nemá žádnou vlastní strategii a že sleduje strategii úplně někoho jiného a že ta strategie úplně někoho jiného ji zničí. Zničí. To říkám s plným vědomím váhy tohoto slova. Tak a já jsem připravila scénáře vývoje, protože jak tady taky zaznělo, můžeme dál. Budoucnost není jenom jedna, takže mám tady takové jako tři základní predikce pro budoucí vývoj. A teď lituju toho, že to je tak malým písmem a že já stojím tak daleko. Tak, takže ten první je otázka multipolárního světa a pokračování globalizace. S tím, že by tam byly nějaké společné standardy, to znamená, nebyla by to taková ta adorace práce dětí v Kambodži. Tohle bych si, podle mého názoru si tohle přeje Čína, ale podle mě ta pravděpodobnost toho je poměrně malá. V tuto chvíli aspoň, v tuto chvíli podle mě relativně malá. Scénář číslo 2 je regionalizace, to znamená, země se snaží posilovat svoji průmyslovou bázi, zejména ve Spojených státech, to znamená modernizace, ale zároveň je tady nějaké nadnárodní prostředí, které je, řekněme, méně nebo středně konfliktní. To znamená, je tam určitý nationalismus, je tam konkurence, ale není to, prostě nemá to tu bázi pro šíři konfliktů. Střední pravděpodobnost. No a bohužel v tuto chvíli nejpravděpodobnější scénář považuji vytvoření blokového uspořádání světa, a nepřátelské a konfliktní vztahy mezi zeměmi, odlišné systémy ekonomické, finanční a tak dále. Tady samozřejmě intenzivně hrozí technologické obchodní války a proxy války, to je to, čeho jsme konec konců svědky dnes. A to rozdělení, hodně se hovořilo dříve o rozdělení západ-východ. Ne. Dneska, i když by se podívali na ten Davos, a to já jako nechci úplně adorovat Davos, tak tam zaznívá úplně jiné rozdělení. Sever a jich, ale ne geograficky, geopoliticky. Vyspělej sever stále ještě proti globálnímu jihu. Kdo má víc obyvatel, víte, kdo má suroviny, víte taky a jak to asi dopadne, si spočteme poměrně jednoduše, pokud bychom se do tohohle konfliktu pustili. Podle mého názoru v tuto chvíli je tohle nejpravděpodobnější scénář. Narážím tady na to, co říkal pan prezident. Nízká kvalita západních elit. Velmi často ti lidé nejenom, že neví, co se děje, oni ani nechtějí vědět, co se děje, protože je to v rozporu s jejich ideovým viděním, s jejich ideologickými předsudky. Viz vnímání toho, jak se Rusko zhroutí za 14 dní a podobně. No oni nechtějí vidět realitu. A když nechcete vidět realitu, i třeba s analýzou protivníka, dobře, tak jste odsouzeni prohrát. Musíte znát pravdu, pokud ji neznáte, nemůžete v žádném soupeření, ať už je obchodní, což je ještě lepší varianta, nebo nedej bože vojenské, prostě nemůžete vyhrát. Takže v tuhle chvíli bohužel vidím jako nejpravděpodobnější scénář číslo 3 a zásadní změna, už tam taky byla řečena, jiná kvalita elit. A první základní podmínka je začít říkat pravdu, jak ty věci doopravdy jsou. Děkuji za pozornost a omlouvám se, že jsem přitáhla.